Dobrý den, vážení příznivci kanálu iFelandia TV. Já vás vítám již u dalšího dílu z OpenTTD s našima českýma vlakama. Vidíte, tady nám jede slovenská strela. A v minulém díle se nám, tuším na konci, odemkla elektrická jednotka, která vozí cestující, ano, žabotlam. Tak. A dnes budeme mít takový trošku speciálnější díl, kdybych vám chtěl dát, nakoupíme tady bardotky a nahradíme, já jsem koupil 4, to nevadí. Tak, ta první, tak, a abych to dopověděl, tak, mezi tím, co já to tady takhle naházím, různě, ty vlaky, tak ty pojedeš stejný příkazy jako tento, počkat, jed do, jako ten, ne, oh, on nemá příkazy. Ty pojedeš 18, ty pojedeš stejný příkazy jako tento, takže tak, a to tebe vyhodím, ty vole, já jsem vyhodil celou tu soupravu. 18 ale má příkazy, 18 má příkazy a ty si vem příkazy, víte co, já vám to zrychlím. Tak, vážení přátelé, máme již hotovo a teďkonc tebe zavelíme do depa a nahradíme tohoto papouška, který jezdí do té jedné stanice velkokapacitní jednotkou řady 451 potažmo 450. Dva. Říkám to správně. Mám tady otevřen internet, portál Wikipedie, takže doufám, že toto video, a máme nedostatek peněz ještě na něj, takže chvilku budeme šetřit a poté koupíme žabotlama. Tak, já mezi tím než se nám povede našetřit tížených 6 700 000, tak bych vám rád řekl, že tato jednotka je snad jedna z nejznámějších na českých kolejích. Bohužel teďkon se vyrojily informace, že v Praze dojíždí poslední 3 kusy a už se jenom bude čekat, až tyto 2 kusy, už máme 7 milionů, takže si ho můžeme koupit. A já jsem vyhodil toho. Au. Je to příměstská jednotka, to znamená pro naši trať jako dělaná, protože ona bude zastavovat i tady. A poté pojede a zastaví tady a poté zastaví tady. Doufám, že se sem vejdeš, jednotko. 3 políčka. Já myslím, že tady jsou akorát 3 políčka, takže to má akorát. A tak se vyrojily informace, že opravdu poslední 3 kusy a bude se čekat jenom, než jim skončí veškeré osvědčení do provozu, revize a tak podobně, anebo pokud se u nich objeví nějaká
nějaká závada, která už bude prostě neopravitelná. A tak já jsem se rozhodl, že tento díl uděláme takový speciálnější, protože nám právě tento žabotlám se otevřel. A tak tento žabotlám, myslím zrovna v tomto nátěru, že jeden měl by být zachován, anebo v tomto nátěru ještě jezdil donedávna v Praze. Mám ho nafocenýho na Masarykově nádraží tenkrát. A nyní tedy se nám bude rozjíždět žabotlám. Tak si vychutnejte zvuk jeho rozjezdu. A tady ho máme, vážení přátelé. Tady máme tu naši novou jednotku, která nás stála 6 milionů. Tady nám jede ještě Credence, kterou jsme kupovali minulý díl. A on nemůže, protože tady je okamžitě ta výhybka, takže on musí počkat vlastně, až ta singrovka odjede, nebo singrovka Credence. A blokuje tady teda železniční přejezd. Jsou řidiči pošty naštvaný. Takže už nám jede žabotlám. Žabotlám je teda nízkopodlažní jednotka, která vlastně se dá říct, že v tehdejší době, na tehdejší dobu, tato jednotka neměla obdobu, jo. Prostě dá se říct, že to byla revoluce na kolejích, protože do té doby bylo všechno vysokopodlažní a tohleto je opravdu nízkopodlažní jednotka, tak jako znáte Regio, Pantery a podobně. Takže takto. A byla vlastně používána často na příměstských tratích. Dneska jezdí ještě, tuším, do Roztok u Prahy. Jinak z původních 60 něco kusů se jezdí, je v provozu ještě 3 kusy, přičemž opravdu se čeká jenom na to, až jim propadnou všechny omezení nebo všechny povolení k provozu. Jo, poté, až jim to propadne, tak budou sešrotovány, jak jsem již řekl. Dále teda můžeme podotknout, že tyto jednotky byly opravdu ve své době populární. Bohužel všechno jednou končí, a tak i tyto pantografy. Pantografy jednou skončí. A byly dodávané, pardon, on nám ujel, byly dodávané jako 4 voze, vidíte to i konec konců na tomto našem příkladu. A jeden muzejní kousek zůstane určitě zachován, vy jste ho mohli vidět, jak jsem říkal, užijte si zvuk jeho rozjezdu, tak jsem si říkal, že vám tam dám do výřezu video s rozjezdem, které jsem si natočil v Pardubicích při Dni železnic, takže ho máte tam. A tento kousek je muzejní a jezdil takové speciální jízdy v rámci toho Dne železnic v Pardubicích. Takže takhle vůz můžete vidět ještě jezdit při příležitosti toho, že je retro městečko v Pardubicích. To je taková akce, kde se sjíždějí nadšenci a majitelé různých veteránů, ať už vojenské techniky IZS a tak podobně.
Vidíte, že má vypočítanou zastávku, takže takto, pokud budou prachy, tak zkusíme si koupit ještě dalšího jednoho, abychom měli památku. Na našich kolejích v této hře budou již ještě nějakou chvíli jezdit. V reálu uvidíme, jak to dopadne, kdy už vymizí úplně z našich kolejí. Několik kusů těchto vlaků vlastně nebo žabotlamů čeká na svoji poslední cestu ještě na odstavném nádraží Praha Jih. Samozřejmě je to zdroj náhradních dílů pro ty ještě dosud provozní kousky. Zde vidíte bardotky, jak nám jedou, a každou chvíli se nám tady objeví, ano, náš krasavec, a už máme peníze na koupi druhýho kousku, tak koupíme ještě jeden kousek, aby to bylo takové nostalgické. A jinak tedy máme nedostatek peněz. Aha, pardon. Ona nám vzrostla cena. Vidíte to, i sama hra si uvědomuje, že ty jednotky byly nadčasové. Tak, já se jenom podívám. Ten modrej se nám nějak roztahuje. Heliferie je zase úplně u dna. To nevadí. Nemáme tady kloudně žádná města. Tady je taky ještě modrej. Já to mám rád, když si to dělám postupně, krásně, tu tráť, jo. Ale teďkonc přemýšlím, kam dál. Možná sem, jestli budem pokračovat, tak asi sem. Asi sem budem pokračovat, tady to trošku budeme muset... budeme muset upravit... takto... Čase nástupiště, 4 aspoň... Sem se to nevejde, tak aspoň 2, vážení přátelé, délka takto, šířka takto. Tak jsem rád, že jsem mohl tento díl pojmout tak trošku speciálně na začátek, a nyní se tedy vrhneme na tvorbu dalších tratí, které určitě potřebujeme, abychom měli vyšší zisky a tak podobně. Takže já bych tady navrhoval takto otočit tu zastávku. Odmítla vydat povolení. To je v prdelce. Máme příšerné hodnocení, no, vážení přátelé, tady, tak nám nepovolej to udělat to, co jsme chtěli udělat, že jo. Já jim tady zasadím klidně pár stromů. Aspoň to by je mohlo obměkčit. Velmi slabé. Dobrý. Ne. Prostě si jedou svoji. No, tak vás koleje asi objedou, no. Jako zase nedá svítit. Když vy nechcete, tak to máte blbý. Jo, je to největší rychlost. Trošku to je shaderem, to nám nevadí. A ještě tam jezdí tady ta bobinka. Aha. Tak, vážení přátelé, jo, my máme jenom 4 miliony. Tak nic, nevadí. Tak nic, to nevadí. Uděláme to následujícně.
až budeme mít peníze, tak si odchytneme tuto bobinku, co sem jezdí, a místo ní nasadíme právě pantograf. A vidíte to. V roce 1955 byla výroba objednána výroba prvních prototypů. No a hodně je, dá se říct, že poté tyto jednotky nahradily další takové, dá se říct, trošku, i bych řekl, nadčasové jednotky, a to jsou 471 jedničky neboli City Elefanty, které vlastně jezdí také do dnešních dní, zejména ty příměstské tratě, osobáčky na koridoru také jezdějí. Vybavuju si například osobáky z Masarykova nádraží do Kolína, tam dokonce jezdí kolikrát i v nějakých časových relacích, jezdí zdvojenej vlastně slon, takže jedou dvě jednotky spojené v jednu, samozřejmě. Takže jako opravdu ty žabáci postrádali na významu a postupně postrádají dál a dál. Hold, všechno jednou končí, jak se říká, a něco nového začíná. Takže tak, škoda, že tady je takto hornatej terén, no. Bude to těžký tady stavět rovný železnice pro Pendolina a budoucnu a pro Railjety, jo, bude to tady těžký, no, stavět. Takže já to tady takto udělám, protože tady uděláme takto, tak, a tady už to dokážem napojit. Takhle. Takže já jinak děkuju za každé zhlédnutí, které jsou jak ať už u té naší hlavní série nebo těchto videí s českými vlaky. Jo, takže já vám děkuju za to, protože já si vážím každé vaší ať už podpory nebo prostě každých vašich návrhů a připomínek, které budete mít nebo máte, tak můžete psát. Nejlíp asi do komentářů. Tak jak, dovolíte mi to nebo nedovolíte tady postavit nádraží? Chci, abyste se rozhodli teď anebo nikdy. Odmítli jste vydat povolení. Dobře, odmítli nám vydat povolení, takže pojedeme sem do Havraní Hlavov dostane nádraží. Otázka zní, jestli ho bude chtít. Bude. Dobře, chcete nádraží, máte ho mít. Ano, takhle vám tady uděláme prostor na rozvíjení města. A děkujeme za to, že jsme mohli přijít aspoň sem k vám. Takže teď
to tady uděláme takto, tímto způsobem a vlastně bude to napojený asi na tento koridor a v budoucnu to tady objede ještě nějaká spojka určitě, protože říkám, tady to bude koridor takovej trošku zmatený. Je to dáno tím horským terénem, co zde nás vlastně provází, jo, takže ona se dá říct, že celá mapa je taková jako hornatá, jo, ve většině případů, ale to nám vůbec nevadí. Ba naopak, já si to chválím, že to nebude tak snadný naplánovat ty železnice a postavit, tak aby to jakože fungovalo. Kdežto, když máte jakoby hodně velkou rovinu, tak to můžete stavět prakticky cokoliv. A to se mně jako moc nelíbí. Všimli jste si, že to nestavím moc megalomansky. Většinou mně se líbí prostě, když to je založený trošku i na skutečnosti, takže jenom co to dalo. Takže vlastně já to stavím tak, jak to cítím, že by to tak mohlo být. Jo, takže já stavím ve většině případů stavím dvoukolejnou trať. Občas nějakou lokálku postavím, ale spíš se držím hlavně těch dvoukolejných tratí. Bohužel nemáme peníze na dalšího žabotlama. Tady vidíte slovenskou strélu nám jezdí. A tady je žabotlam. Dnešní hrdina tohoto dílu se s vámi pomalu již bude loučit, protože už budu muset končit s natáčením a že nemám už moc času a celá tato hra, tady by jsem rád přivedl osobní dopravu i sem, jakožto na lepší nádraží. Tady ne, jak bych to tady udělal. Já bych rád udělal nádraží v těchto prostorách. Jo, to by šlo. Uděláme tady počet čtyř nástupišť. Uděláme to tadyhle a tady bude koncová stanice, něco jako Praha Masarykovo nádraží. Tady se to úplně vybízí, vážení přátelé, jo. Takže tak. A tady bych potřeboval toto zbourat. A toto depo, ne, jo, toto depo zbourat. Tady postavíme ještě jedno nástupiště, délka nástupiště. Klidně těch 7. Ne, nevejde, tak 4. Spojuje více. Aha. Jo. To nevadí, já to zkusím tady dát dopryč. Jo. Tak, a tady uděláme jednu věc. Tady uděláme radši asi most, i když to bude jednokolejný přejezd, takže to nevadí, ale uděláme tady výstavbu železnice. Takhle. A tady bude přejmenovat. Havrupy zastávka to nebude. Havrupy osobní nádraží,
nádraží, tak om. Tak, vážení přátelé, já se omlouvám, byl trošku malej střih, tady jsem to dodělal, ten přejezd, udělal jsem tady takovouto přeložku té naší lokálky a nahradil jsem toho Hurvínka, který tady jezdil a byl neuvěřitelně pomalej, jsem nahradil motorovým vozem řady 850-851, který má přezdívku krokodýl, nebo ponorka, nebo hydra, nebo vrtulník. Takže nám tady jezdí hydra a nebo krokodýl. Jeden krokodýl je určitě zachovaný, zbytek je již vyřazený z provozu, České dráhy je vyřadily z provozu v roce 2014 a na Slovensku dokonce už o 7 let později je tamní železniční společnost Slovensko vyřadila z provozu, takže v roce 2007. A je to motorový vůz, který vyráběla Tatra Vagonka, dnes Škoda Vagonka ve Studénce. Tak a to je asi k dnešnímu dílu vše. Já se s vámi loučím. Bylo to takové trošku speciální zpestření, že jsme si něco málo řekli o jednotlivých vozech. Informace o těchto vozech najdete na Wikipedii a jsou tam docela dlouhé články, takže si můžete počíst, pokud budete chtít. Tak jo, já se s vámi loučím a mějte hezký den a zase brzy u nějakého jiného videa. Naschledanou.